Dobrý večer. Dobrý večer. Je vás tady spousta. Čau, Lumíku. Čau. My přicházíme představit naše druháky, se kterýma jsme takhle, řeknu vám to úplně na rovinu. Přicházíte se podívat víceméně na otevřenou hodinu. My vám přicházíme představit to, čím jsme se zabývali v posledních třeba řekněme 4 měsících. Neberte to jako divadelní představení, ale opravdu jako exkurzi do toho, čím se zabýváme, nad čím uvažujeme, co si zkoušíme. Zkoušeli jsme si pracovat s klidem, hodně jsme se zabývali spoluprací, vzájemnou existencí na jevišti, ale protože jsme pořád aplikovaná improvizace, tak hlavně tím, jakým způsobem to. Ta vzájemná existence na jevišti. Přesně, to jsme si zkoušeli. Vůbec si to nepřekvapilo, to jsme přesně zkoušeli celou dobu. Jak se takhle budou držet naši studenti, si myslím, že by nejlepší, když se podíváte hnedka v první hře, která se jmenuje... Lavička. Přesně. Abyste věděli, jak to bude probíhat, my vám vždycky vysvětlíme hru, kterou potom naši studenti zahrají, budou si v ní blbnout. Důležitý je, aby sami z toho měli radost. Budeme rádi, když je budete podporovat a spíš si budete všímat toho, co se jim daří, než toho, co se jim i nám vlastně nedaří. A protože jsme vyloženě neskoušeli žádný divadelní představení, opravdu jsme si jenom hráli, tak bych vyzvala studenty, aby v zákulisí dobře poslouchali, co se bude... Nepozveme si je sem? A tak jo, a to slyším tady. Tak pojďte sem za náma! Pojďte sem za náma! Sedne na tuto nádhernou lavičku, ale abychom věděli, kde se ta lavička nachází, tak k tomu budeme potřebovat vás a vaše nápady. To znamená, že my bychom od vás moc rádi věděli nějaké prostředí, kde by se taková lavička mohla nacházet. Okay. To si myslím... Co bylo to, pardon? Zábavní park, ano, ještě nějaký... Eiffelovka. Hlavní nádraží. Hlavní nádraží a přilehlé oblasti, jasně. Ano, super. Jáchyme. Mně se líbí nádraží. Mně se také líbí nádraží. Nádraží je takový hezký místo, kde se setkávají lidi. Ještě abyste úplně chápali kontext, zatímco vždycky jeden a druhý hráč se potkají na lavičce, zbytek hráčů dělá prostředí, rozehrává to. Lavička se nachází na nádraží, zbytek rozehrává své postavy, drží si je po celou dobu této hry a ty postavy se tady představují. A? Hodně jsme se také snažili během našich hodin nemluvit, protože slovem vládneme moc dobře. Ano, dřepovat jsme se taky učili. Snažili jsme se nemluvit a proto první hra, tedy lavička, bude bez mluvení. Což neznamená, že hráči nemůžou používat zvuky a hlas, ale nesmí mluvit. Výborně, víme všechno. Většina z vás určitě zná systém, jak začít hru, to znamená, pojďme na to, odpočítáváme od 5, takže lavička, druhá v pátek, za 5, 4, 3, 2, 1!
Přichází hráč, který byl první na lavičce. Zůstaneme ještě, dáme si hru, která se jmenuje Duety, a to je vždy pro dva hráče. Poprosím první dva hráče, pojďte se postavit, připravit na duety. Hráči začínají zády k sobě a každá dvojce od vás dostane jednoslovné téma. Může to být předmět nebo jakékoliv jiné slovo. A ve chvíli, kdy si odstartujeme situaci, oni se na sebe otočí a musí si beze slov mezi sebou určit, kdo z nich bude neživý, předmět, objekt, cokoliv, a kdo z nich bude živý, člověk, zvíře, blablabla. A společně potom musí stvárnit to jednoslovné téma, které od vás dostanou zadáno. Ve chvíli, kdy jejich společná hra dosáhne vrcholu, podívají se nejdřív na sebe a pak do diváků. Tím vy víte, že situace skončila, můžete tleskat, juchat, těšit se. Jde další dvojce, která od vás dostane další jednoslovné téma. Jasné? Jako facka. Beze slov, prosím, první jednoslovné téma pro Petra s Jiřím. Barometr. Barometr. Oh, nádhera, výborně. Barometr za 3, 2, 1. Thank you.
pětí. Skvěle, za 3, 2, 1. Za 3, 2, 1. Hru, která se jmenuje Prskavka. Prosím, hráče, kteří nebyli v duetech, pojďte se postavit do řady čelem od diváků. A pokud si někdo z vás dostě dělali duety, chcete vyzkoušet i tohle, můžete taky. Ano, ano. Výborně, máme 2, 4, 6, 8. Jak chceš, jo? 8. Výborně, máme 8 hráčů. Každý z těchto 8 hráčů nyní bude mít postupně za sebou 30 vteřin na to, aby jakýmkoliv způsobem stvárnil, předvedl opět jednoslovné téma, které dostane od vás. Může mluvit, nemusí mluvit, může se hýbat, nemusí se hýbat, je to úplně na něm, jak svých 30 vteřin využije. A to je všechno. Zeptám se vás na první slovo. Vlasy. Vlasy, výborně. Vlasy, měříš čas? Ano, měřím čas, ale tady se domlouváme beze slov, že po 30 vteřinách to zvukař zasekne. Zasekne. Lumíku, díky. První slovo bylo vlasy. Vlasy. Pepa.
Martina a jste tam dvě, tak si to rozhoďte. Vejce, Martina. Bylo dříve vejce nebo kuře? Toť otázka. Kuře nebo vejce? Z vejce se vylíhlo kuře, ale kuře bez vejce to nemohlo být. Tak co teda bylo dřív? Vejce nebo to kuře? Já nevím. Já nevím. Vejce nebo to kuře? Jsem z toho zmatená, já nevím. Jestli... Ano, vy jste se si všimli, že hra je záludná v tom, že máte 30 vteřin, nemíň, ne víc. Další slovo. Kebab. Kebab. Milan. 3, 2, 1. Tady dneska celý večer jenom žeru. Co do toho dali? Co se tak dává do kebabu? Za maso. Za maso. To se dozvíte až po reklamě. Další slovo. Knírek. Knírek Martina. 3, 2, 1. Vietnamština, Luboš, 3, 2, 1. Moc jutí, nová, 200, 100 stálo. Máme všechno zařízení, bude, zítla, přijďte znova. Co, nemáme? Máme, uděláme, všechno bude, nebojte se, přišla paní, moc sluší. 200, 180, no, ne, málo? Dobře, tak dáme navíc tady bonbon, gumový medvídek. Duhovka. Dobře, ze zadu. Ne, že bych chtěl vynegovat. Adidas! To může být kdokoliv. Adidas. To rozhodně. Adidas Petr. 3, 2, 1. Tak, já vás tady všechny vítám na mojí přednášce o naší firmě Adidas. Jistě všichni víte, že je to světoznámá firma, která se zabývá sportovním oblečením a naše nejdůležitější věc jsou tři pruhy. A já vám tady chci oznámit jednu skvělou novinku. My budeme mít 4 pruhy. Bude to ta největší změna v našem brandingu, v naší značce a já doufám, že nám to pomůže zvýšit prodej, ale hlavně, že prostě ta značka bude mnohem lepší než doposud. Beru si z první řady duhovka Jiří. Co to chtěl zahrnout?
prosím. Pivo, panáku. Filipe, pivo, banán, ložisko. Pivo, banán, ložisko. 3, 2, 1. Téma a bude trvat maximálně 2 minuty, pravděpodobně jí stopnu ještě dřív. A každý z hráčů může během tohoto času říct maximálně 2 věty. Co se bude dít potom, protože to ještě není konec, potom se ještě budou dít další věci, ale tohle to je pro začátek všechno, co potřebujeme vědět. Jaký jsi? Ano, jaký ne? Já se taky moc těším. My bychom chtěli nějaké prostředí, kde se může pohybovat minimálně 5 lidí. Zábavní park. Šatna, nemocnice, psychiatrická léčebna, ta se dneska prosadí, si myslím, ještě škola, super. Výstavba? Jo, stavba. Stavba, mně se zajímá stavba. Cokoliv si řekneš. Stavba jsem si řekla. Tak já jsem si řekla stavba, platí to ovšem i pro vás, pojďte trošku jako do prostorku. Tak a já si to zase stopnu a uvidíme, co se bude dít. V každém případě, moment. Pojďte si zatím na strany, ať ano, na odstartování ano. Můžete nabíhat do scény. Určitě. Připomínám, máte 2 věty každý. Dvě věty každý, přesně tak. A jsme na stavbě, kdo se nám tam ukáže, to uvidíme. V každém případě je stavba a variace za 5, 4, 3, 2, 1. Není to moc řídký? Asi to už znova dělat nebudeme. Dobrý den, pane stavběru. Bude to včas? A jste si jistá? Jenom jeden. Udělal jsem to znova. A mohl jsem udělat tentokrát hustší. To nevím, jestli tady chci bydlet. Nějak se to bojí. Poslyšte, pane kolego, kde vy máte helmu? Stok! Výborně, perfektní, super! Skvělý, tak jděte na stranu zpátky? Můžete tleskat, klidně tleskejte! Skvělý! A teď právě, protože se ta hra jmenuje variace, tak nás čekají na tuto krátkou scénu, kterou jste viděli, různé variace. Já vás poprosím, zahrajte to, prosím, co nejrychleji dokážete. 3, 2, 1, teď! Thank you.
to moc hitký? Jo, to už se znovu nedělá. Mě byste chtěl bydlet. Přijďte, pane kolego, nemáte náhodou helmu mít? A co teď? Ještě hustří nepotřeba. Super, skvělý, paráda. Stop. Trvalo vám to 15 vteřin, jo, to je pro mě dost dlouhý, já bych to ráda viděla za 5, víte co, čas je drahý, takže stavba za 5 vteřin, teď! Vidíte, vždycky, a teď! Máte helmu, kolego! Stop, super! Skvělý! Jak byste tu scénu chtěli vidět vy? Pospátku bych ji taky chtěla vidět. Perfektní, pospátku se mi líbí. Skvělý, tak jo. Takže celá ta scéna bude pospátku a jdeme na to teď. Kolego, nemáte mít náhodou helmu? Jet a... A jste si jistá? Super, skvělý. A rovnou tam zazněl western, nebudeme to zdržovat, jdeme na westernovou stavku teď. Je to moc řídký bilet. Tady se něco staví. Tady bych chtěl bydlet. A bude to hustý. A bude to ještě víc hustý. Kolego, kde máte Stetson, spálíte se. Super! Máte ještě nějaké přání? Už horor byl v podstatě, ale to je přesně. Takže hororová stavba teď. Helmoš, kde pak poš? Ho,
společně do půl kruhu dáme si skvělou hru, která se jmenuje Tisíc způsobů jak. Z vaší strany zazní tisíc způsobů jak něco. A hráči jeden po druhém mají možnost předvést tisíc způsobů jak něco. Například tisíc způsobů jak zatloucet hřebík. A uvidíme jich třeba 5 nebo 6. Pět způsobů jak. Co? Jak vytrhnout zub. Tisíc způsobů jak vytrhnout zub. Poděšil to pojď.